Při dramatickém přepadení úkrytu Usámy bin Ládina v květnu 2011 se našlo víc než jen nejhledanější muž světa. Počítače, pevné disky, sešity. Málo kdo tento utajovaný materiál viděl. Bin Ládin plánoval atentát na prezidenta Obamu. Naše speciální vyšetřování teď může odhalit detaily stále ještě utajovaných dokumentů. Nejen, že byl stále u moci, ale byl stále stejně nebezpečný. Porno, spiknutí, problémy. Co všechno jsme o nejhledanějším teroristovi světa zjistili? Bin Ládin řekl, nechte stanici Fox zemřít vzteky. Zradila bin Ládina jeho žena? Kde je Al-Qaida teď? Čeho se máme bát? Tajemství Bin Ládinova doupěte. 1. května 2011 shromáždil prezident Obama ve Washingtonu skupinu národní bezpečnosti. Tajná mise, jež měla změnit válku s terorem, měla začít. Byli jsme nervózní, věděli jsme, že jsou tu pořád velká rizika. Michael Leiter byl na této poradě v Bílém domě. Jako ředitel Národního protiteroristického centra byl jedním z Obamových klíčových poradců. Výrazně se podílel na přípravě operace Neptune Spear, vedoucí k nalezení Usámy bin Ládina. V místnosti bylo neustálé napětí. Dostávali jsme detailní informace jak od Panety ze CIA, tak od admirála Billa McRavena z velitelství speciálních operací. Tajná mise byla naplánována na hlubokou noc. Vrtulníky Black Hawk dopraví přes 20 příslušníků speciálních jednotek SEALs do Abbottabadu, Pákistánu, kde se měl bin Ládin ukrývat. Utajení bylo veliké, ani státní autority netušily, co se má stát nedaleko zdejší vojenské akademie. Příslušníci SEALs měli proniknout dovnitř a zmizet dříve, než si jich někdo všimne. Obama, Leiter a jeho tým z Bílého domu sledovali, jak se jednotka blíží k Abbottabadu. Ticho je stále větší, všechny hovory utichly. Najednou přišel problém. Jeden z vrtulníků měl při přistání nehodu. Byla to neuvěřitelná situace, nevěděli jsme, co se stalo. Trvalo minutu, než nám admirál McRaven ohlásil, že všichni členové SEALs stihli palubu vrtulníku opustit. Jakmile se všichni dostali na zem, začalo odpočítávání. Čas byl extrémně důležitý, pro provedení plánu byl přesně vyměřený interval. Kdyby zasáhla pákistánská armáda, měli by členové SEALs jen 20 minut na bezpečnou evakuaci. Každá minuta v cílové oblasti znamená pro jednotku potenciální ohrožení. Musíte se hejbat fakt rychle, když vás nikdo nemá vidět, a přesně to taky dělali. Rychlej průnik. Dostali se až do spodu do objektu, hledali možné hrozby. Když nic nenašli, ihned pokračovali. V opačném případě se s nebezpečím okamžitě vypořádali po svém. Jednotky brzy obklíčily hledaného muže a nakonec bin Ládina zabili 2 výstřely do hlavy. Poté se soustředili na svůj další úkol – nalezení tajných informací. Díky bin Ládinovu osobnímu počítači, složkám a poznámkám mohl tento přepadový útok přinést důležitý vhled do Al-Káidy. Prioritou bylo dostat bin Ládina. Kromě toho měli sebrat všechny možné materiály a co nejrychleji s nimi zmizet. Když dostanete bin Ládina a údaje, které má u sebe, získáte přehled o tom, co Al-Qaida dokáže a co už ne. V místnosti, která byla poblíž jeho ložnice, objevili členové SEALs zřejmě bin Ládinovu kancelář. Šlo o každou vteřinu. Veškerý materiál byl okamžitě sesbírán. Procesory, pevné disky, počítače, zálohovací jednotky, karty, paměťové moduly.
Tihle lidé nemají bankovní účty a bezpečnostní schránky, všechno nosí sebou. Data byla ukládána do speciálních, prakticky nezničitelných pytlů. Byly vodotěsné, odolné proti proděravění, neprůstřelné, chtěli jsme to všechno přinést neporušené. Našlo se 5 mobilních telefonů. Žádný z nich nepatřil Bin Ládinovi, který je z opatrnosti nepoužíval. Přesto to bylo důležité vodítko. Čísla mohla pomoci odhalit klíčové spojence teroristů. Potenciál získaného materiálu byl obrovský. 20 minut uběhlo a příslušníci SEALs byli stále na místě. Můžete prohledat kapsy i lidem, které jste zajali, a všechno to hodit do pytle. Na těle Bin Ládina se našla 2 čísla a 500 eur všitých do oblečení. Podle všeho byl šéf Al-Kaidy připraven narychlo zmizet. Nakonec, 38 minut po přistání, vrtulníky opět vzlétly se všemi příslušníky SEALs na palubě. 38 minut v cílovém prostoru je jako věčnost. Spolu s nimi letělo tělo Bin Ládina a více ukořistěných informací, než kdokoliv předpokládal. 10 pevných disků, 5 počítačů a přes 100 paměťových zařízení, včetně DVDček a USB pamětí. 15 až 25 tisíc jednotlivých videí, dalších 15 tisíc dokumentů, všichni to berou velice vážně. Nazvou to informační studnice pokladů. Mise byla u konce, ale objevil se nový úkol. Zprávy o vrtulnících se už objevily i na Twitteru a bylo jen otázkou času, než se Al-Qaida dozví, co se stalo. Zpravodajci měli na zpracování materiálu jen omezený čas. Vše bylo převezeno na základnu v Afghánistánu. Tam už čekala jednotka známá jako Orange Man. Elitní skupina zpravodajců. Ti začali okamžitě hledat indicie, které mohly každou chvíli zmizet. Měli přístup k množství informací, jaké si ani nedokážu představit. Řeknu vám, že kdyby chtěli vědět něco třeba o vás, zjistili by úplně všechno. Cenné minuty utíkaly. Vodítka typu čísel, mobilních telefonů a adres se mohla ztratit ve chvíli, kdy se zprávy o útoku dostanou na veřejnost. Mezitím byli prezident Obama a jeho lidé informováni, že Bin Ládin je mrtev a jeho identita byla potvrzena. Odvedli skvělou práci. V 11:35 přednesl prezident historické prohlášení. Spojené státy zorganizovaly akci, jež vedla k smrti Usámy Bin Ládina. Vlny překvapení se rozlily po celém světě. Za zavřenými dveřmi byli analytici zpravodajské služby pod tlakem. Tým Michaela Leitnera nesměl ztrácet čas. Během 24 hodin jsme získali dobrou představu o množství získaného materiálu. Byl to boj. Přeložit vše z arabštiny a předat potřebné informace do správných zpravodajských sítí. CIA, FBI, Národní protiteroristické centrum, Ministerstvo obrany. Všechny zajímala tajemství skrytá v hromadě dat. Bylo vyvinuto ohromné úsilí, 200 analytiků a 100 lingvistů studovali každičký dokument, video a pevný disk. Každé jednotlivé slovo. Čas potřebný k zadržení dalších cenných cílů utíkal. Prioritou číslo 1 bylo odhalení bezprostředních hrozeb. Naším prvním úkolem bylo za pomoci informací, které jsme získali, odkrýt a narušit chystaná spiknutí. Od začátku analýzy potvrzovaly nejhorší noční můry Američanů. Plánované útoky směřující k množství obětí. Jeden z nich byl nalezen v Bin Ládinově zápisníku. Zamýšlel vykolejit americké vlaky. Byly zmíněny i termíny 10. výročí 11. září a den oznámení zprávy o stavu Unie. Byly tu také přípravy útoků na ropné tankery. Bin Ládin byl mrtev, ale nikdo nevěděl, zda tyto plány nebyly v rukou teroristů toužících po odplatě. Nebo zda se v hromadě dokumentů neskrývala další spiknutí. 5 dní po útoku vydala Al-Qaida zprávu. Slíbili pomstu za Usámovu smrt.
na webu radikálů zveřejnili toto prohlášení. Brzy se z boží vůle změní jejich radost ve smutek a jejich slzy se smísí s jejich krví. Nejhorší obavy z možné pomsty byly potvrzeny. O den později, zatímco se analytici stále probírali získaným materiálem, podnikl Pentagon protiútok, když zveřejnil 5 nalezených videí s Bin Ládinem. 4 vypadaly jako dříve zveřejněné vzkazy, jen bez zvuku. Poslední ukazoval Bin Ládina jako neupraveného starce. To byla jasná zpráva pro přeživší členy Al-Káidy. Spojené státy mají bohaté informace přímo z jejího středu. Dalším překvapivým nálezem byla pornografie. V Bin Ládinově úkrytu se jí nalezlo velké množství. A pak se Pentagon odmlčel a nechal veřejnost i teroristy v nejistotě ohledně dalších objevů. Čeho se vládní představitelé obávali nejvíce v době, kdy experti procházeli získanou kořist? Některá spiknutí Al-Káidy mohou být v běhu i v tuto chvíli. Tajemství Bin Ládinova doupěte. Po přepadení útočiště Bin Ládina v květnu 2011 bylo hlavní prioritou důkladné prostudování ukořistěných materiálů. Přes 200 analytiků je prohledávali v dokonalém utajení. Přístup k přísně střeženým materiálům je velmi omezený. Jen hrstce vyvolených bylo dovoleno do nich nahlédnout. Celé roky nám odpovědní lidé z informačních služeb říkali, že pro Al-Káidu znamenal už jen inspiraci. Nyní se ukázalo, že byl stále jejím velitelem a byl nebezpečnější než kdy předtím. Dokumenty odhalily, že Bin Ládin byl dál v kontaktu se svými zástupci. Oddanému náčelníkovi štábu Atijáhovi Abd al-Rahmanovi napsal: musíme klást důraz na akce, díky nimž náš americký nepřítel vykrvácí. Tato korespondence ukazuje komunikaci členů Al-Káidy. Používali USB paměti přenášené složitou sítí poslíčků. Zpravodajská služba zjistila, že mnohé přípravy akcí byly už v rukou teroristů. A nejen to. Díky získaným dokumentům odhalili další hrozbu. Bruce Riedel, bývalý agent CIA, který strávil roky hledáním Bin Ládina, byl se získanými informacemi rovněž obeznámen. Víme, že zatímco se ukrýval, stále byl v kontaktu s dalšími vůdci teroristů, například se skupinou Laškar-e-Taiba, která zaútočila na Bombaj v roce 2008. Podrobným průzkumem získaných dat našli zpravodajci i odpovědi na dlouho hledané otázky. Například, jak se Bin Ládinovi dařilo celých 13 let unikat. Po simultánním bombovém útoku na 2 americké ambasády v Africe roku 1998 se Bin Ládin stal Riedlovým předmětem zájmu. Rychle se stal nejhledanějším mužem, jakého kdy CIA stíhala. Během 2 týdnů ho zpravodajská služba našla a armáda ho měla na dohled. Zachytili jsme telefonát se zajímavou informací. Podle ní měl být Usáma na konkrétním místě celé 2 dny. Prezident nařídil poslat na dané místo řízenou střelu. Byli si jisti, že ho mají. Ale unikl jim. Opustil dotyčné místo jen pár hodin před dopadem bomby. Tak začala hra nahoněnou s Bin Ládinem, která trvala roky a stála miliardy dolarů. V roce 2000 byl objeven s pomocí bezpilotního letadla ve výcvikovém táboře Tarnak Farms. Ale letadlo neneslo zbraně a prezident Clinton nechtěl riskovat pozemní útok. Promarněná příležitost později zpravodajce strašila. Měsíc poté totiž Al-Káida zaútočila na torpédoborec Cole. O rok později přišel zničující útok na Světové obchodní centrum.
Ti, kteří zničili tyto budovy, o nás brzy uslyší. Po útoku z 11. září naplno propukla největší pátrací akce v americké historii. Začala válka s terorismem. Jedni z prvních byli v Afghánistánu důstojníci CIA. Skupina byla vybavená takzvaným kapesným ve výši 7 milionů. Přiletěla do Afghánistánu, aby si koupila lojalitu části armády Talibanu. Hned za CIA přišla armáda. Ale Bin Laden a Al-Qaida byli prohnaní protivníci. Záměrně přesouvali boje do nemilosrdného terénu, do horského pásma se složitým systémem jeskyní, Torabory. Spojenecké síly spustily salvu bombardovacích útoků. Mysleli, že zahnali Bin Ládena do úzkých, ale on opět unikl. Jeho stopa rychle vychladla, zmrzla. Neměli jsme tušení, kde je. Byl jako jehla v moři dalších jehel v kupce sena. Armáda prohledávala jednu afgánskou jeskyni za druhou. CIA využila všech svých zdrojů. Odposlechy mobilních telefonů, kontroly e-mailů. Všechny elektronické stopy, které mohla Al-Qaida zanechat. Philip Matt, bývalý člen FBI, CIA a Národní bezpečnostní rady, má vysvětlení Bin Ládenova úniku. Myslím, že musel něco obětovat. Měl na výběr. Mohl se dál starat o celý chod organizace, čímž by za sebou ale nechával stopy. On to obětoval, viděl, že je to nebezpečné a rozhodl se zůstat stranou. Další bohatý zdroj informací z Bin Ládenova úkrytu jsou jeho ženy. Ty mohou pomoci odkrýt, kde celé ty roky byl. Jeho manželky a děti, které členové SEALs nechali na místě, zadržela pákistánská policie. Jeho nejmladší žena Amal řekla, že se Usáma vyhýbal nejmodernějším metodám špionáže tím, že nosil úplně jednoduchý převlek. Tvářil se jako místní příslušník kmene. Declan Welsh je reportér v Pákistánu. Je jeden z mála, kdo získal přístup k Amaliným výpovědím. Zdá se, že si dokonce oholil vous a v převleku zachůravějícího příslušníka kmene Paštun jezdil z jedné části severozápadního Pákistánu do druhé. Amal odhalila, že se pohybovali mezi pěticí úkrytů v malé oblasti v Pákistánu. První byl v Pešaváru, více než 3milionovém městě. Pak přišly 2 domy na venkově hluboko v horách, 100 kilometrů severozápadně od Islamabádu. V roce 2003 se přesunuli do Haripuru, který leží ještě blíže hlavnímu městu. Poslední přišel v roce 2005 Abbottabad. Mezitím splodila Amal s Bin Ládenem 4 děti. Kdo jim s přesuny pomáhal, nevíme, přesto tyto informace ničí jednu velkou legendu. Mluví se o tom, že se Bin Laden skrýval v jeskyni někde v divočině, ale ve skutečnosti to bylo jinak. Bin Laden byl vysoce postavený člověk v mezinárodní teroristické organizaci. Žil v objektech, které neoplývaly luxusem, ale rozhodně nestrádal. Vždyť například Tarnak Farms měl i bazén. Když se CIA nedařilo najít Bin Ládena, zaměřila se na další vůdce Al-Káidy, o kterých získala zprávy. Každou noc jsme rozebírali všechny hrozby. Pokud byste porovnali, kolikrát se v nich objevila jména Bin Laden nebo Zawahiri a kolikrát jména operačních velitelů, tak by ti operační vyhráli v poměru 20 až 30 ku 1. CIA se soustředila na tyto operativce. V roce 2003 zadrželi Khalida Šejka Mohameda, tvůrce útoků z 11. září. V roce 2005 ho následoval Al-Libi v Al-Kaidě muž číslo 3. Při výsleších oba mluvili o poslíčcích napojených na Bin Ládena, ale jména ani místa se CIA nedozvěděla. Zatím žil Bin Laden těsně pod nosem pákistánské armády v Abbottabadu. A bylo čím dál patrnější, že se ocitl uprostřed boje o moc se svým zástupcem Zawahirem. David Ignatius je jedním z těch, kdo dostal přístup k informacím, které obsahovaly komunikaci mezi Bin Ládenem a Zawahirem a odkryli rozpor v jejich strategiích.
Mezi těmi dvěma byl opravdu ostrý spor. Bin Laden trval na tom, že je třeba nechat Ameriku vykrvácet, jak jednou prohlásil. Zawahiri zase chtěl bojovat na bojištích, která měli blíž. Cítil, že jít po Americe je příliš náročné. Z tajných dokumentů vyplývá, jak byl Bin Laden popuzen tím, co se děje na Středním východě, kde umírali muslimové při útocích na Američany. Řekl, že tyhle chyby to je veliký problém a že prolévání muslimské krve vyústilo v odcizení většiny islámského národa od mudžahedínů. Zabili několik Iráčanů, Saudů a Somálců. Najednou začali lidé říkat, že sice pořád nesnášejí Američany, ale Al-Qaida, že pro ně není řešení, že umí jen zabíjet je samotné. Ukázalo se, že Bin Ladenův boj o moc se Zawahirim nebyl jediný. Získané informace odhalily domácí rozpory. Byly to takové abotobatské ženy v domácnosti, rozhodně zde panovaly velké spory. Zdá se, že Amal byla Bin Ladenovou nejmladší a nejoblíbenější ženou. Ona byla zřejmě jediná, se kterou spal pravidelně. Vysoký představitel protiteroristického útvaru odhaluje, že mnohé z těch 15 až 25 tisíc videí nejsou jen zlověstný teroristický materiál. Nebyla to řada manuálů na výrobu bomb. Nebyla to videa různých cílů útoků. Byla to videa každodenního života v úkrytu. Nahrávky kuřat, krav, králíků a psů. Dalo by se říct, že to bylo Bin Ladenovo domácí video. V té době neměla CIA tušení o jeho domácích hádkách a videích. Zaměstnávala jej jiná věc. Muž, o kterém si mysleli, že ho získali jako špiona. Bude mít tento velký risk nějaké neočekávané následky? Tohle je pro tebe. Nejsou to hodinky, je to detonátor. Zabiju jich co nejvíc. Tajemství Bin Ladenova doupěte. Když byl na začátku roku 2009 Barack Obama inaugurován, byl Bin Laden stále ve svém úkrytu. Nový prezident povolal Bruce Riedla, který byl mimo službu od roku 2006, zpět do akce. Letěl jsem s prezidentem Obamou v Air Force One do Kalifornie. Zeptal jsem mě, kde si myslím, že Bin Laden je. Řekl jsem, že nemáme nejmenší tušení, že jen víme, že není v tom letadle. Obama dal vyšetřování novou energii. Z dokumentů se ukazuje, že si toho Bin Laden všiml. Všiml si, že to, čemu Bush říkal válka s terorem a co muslimové pokládali za útok na ně samotné, překřtil Obama přímo na válku s Al-Qaidou. Bin Laden vnímal sám sebe jako přímého protivníka Baracka Obamy. Obama upřel svůj zrak na Bin Ladena a CIA se povedl první zásadní průlom od 8 let staré Tora Bory. Humam Ambalawi, jordánský doktor a špion, je dostal na dosah vůdcům Al-Kaidy. Jedna z prvních věcí, které poslal, je toto video, jako by točené mobilním telefonem. Spolu s představiteli Al-Kaidy je na něm vidět vysoce postavený muž jménem Atiyah. To tehdy v Langley vyvolalo velké vzrušení. Video tohoto typu nikdy neviděli. CIA sjednala osobní setkání skupiny pátrající po Bin Ladenovi s tímto Jordáncem na základně Kost v Afghánistánu. CIA ale nevěděla, že v době, kdy všichni očekávali jeho příjezd, nahrával Balawi ve svém autě toto video. Tohle je pro tebe, nejsou to hodinky, je to detonátor, zabiju jich co nejvíc. Auto zastaví v nejutajovanější základně CIA. On vystoupí a stráže na něj křičí: zastav, co to děláš, dej ruce tak, ať na ně vidíme. Balawi začne zpívat Bůh je veliký. Balawi stiskne detonátor a spolu s ním zemře dalších 9 lidí. Byla to jedna z největších tragédií v historii CIA. Zemřelo 9 lidí, včetně 7 klíčových důstojníků týmu hledajícího Bin Ladena.
Muži a ženy CIA sdílíme hluboký žal vaší ztráty. Špionáž není žádná hra, je to velice vážná věc. Ztrácíme důstojníky, ale jen zřídka tolik najednou. But we rarely lose that many officers at one time. 10 let od svého začátku se pátrání po Bin Ládinovi vystupňovalo. Incident zpravodajce popohnal a dál to všichni známe. Typický zpravodajský průlom, vše do sebe zapadlo. Poslíček, o kterém slyšeli při vyšetřování před 8 lety, přivedl CIA a jednotky SEALs před dveře Bin Ládina. Během pár týdnů přinesla tato zpráva své ovoce. Americká armáda zahájila to, čemu říká napadnutelné výsledky. Jeden po druhém byli středně a vysoce postavení představitelé Al-Kaidy likvidováni pomocí bezpilotních letadel. Jen pomocí čísla mobilního telefonu dokáže armáda zaměřit dotyčného s udivující přesností a vyslat na něj řízenou střelu. Ilyas Kashmiri zabit 2. června při útoku predátoru. Atiyah Abd al-Rahman, jeho náčelník štábu, byl také zabit. Zatímco armáda zaměřovala velitele Al-Kaidy, jejichž jména se objevovala nápadně často v dokumentech, obava z odvety a útoků během 10. výročí 11. září trvala. V dokumentech objevili poselství Bin Ládina jako napřete veškeré možné úsilí k útokům v Americe, nebo oslovte všechny bratry v oblasti, zda mají bratry schopné pracovat v Americe. Existují důkazy, že se Bin Ládin připravoval na výročí. Zaměřoval se hlavně na manipulaci zpravodajství. Dostal přesné rady od svého poradce přes média Anama Gadana, narozeného v Americe. Byl něco jako mediální poradce, jakého dostanete z PR agentury. Našla se korespondence mezi Bin Ládinem a Gadanem, v níž byl nabídnut exkluzivní solo kapr. Také byly odhaleny jejich preferované stanice a oblíbení moderátoři. Říkal, trochu se bojíme, že CNN je příliš provládní, i když jejich arabské vysílání je výborné. Měli jsme rádi MSN, VC, ale naštvalo nás vyhození Keise Olbermana. Mluvil o CBS a význačném postavení 60 minut. Bin Ládinův mediální poradce neměl rád zprávy stanice Fox. Řekl, nechte stanici Fox zemřít vzteky. Informace neodhalily jasně formulovaný plán útoků k výročí 11. září, ale ukázaly, že Bin Ládin byl stále v čele velké skupiny operačních velitelů, kteří mohli znamenat velkou hrozbu. Bylo zřejmé, že je stále výkonným velitelem. Měl několik zástupců, kteří měli na starosti různé věci a kteří se snažili naplnit jeho vize. Chtěl jasnou strukturu velení, strategické rady dával stejným způsobem jako výkonný ředitel firmy. Jen 9 měsíců po Bin Ládinově smrti udeřila Al-Qaida znovu. Přihlásila se k bombovým útokům v Pákistánu a Iráku z února 2012. Pokračuje i bez Bin Ládina, kterého jeho plány přežily. Pokračující analýzy získaných materiálů zatím pomohly objasnit, jak Al-Qaida pracuje. Potvrdili do té doby nabité poznatky. Rennie McPherson je bývalý důstojník námořní zpravodajské služby. 4 roky sloužil v Iráku a poté od roku 2007 strávil 3 roky analýzou dokumentů Al-Kaidy. Paralely s výzkumy z materiálu z Abbottabadu nebyly výjimkou. Vše od kousků papíru s načmárenými čísly, jmény nebo aktivitami s nimi spojovanými až k velmi detailním informacím. Zkoumal vše od dokumentů nalezených v příkopech po pevné disky ukořistěné při různých útocích. S jejich použitím sestavil on a jeho tým tyto dosud nezveřejněné grafy, tabulky a organizační schémata. Ty ukázaly, že Bin Ládin nebyl bohatý samotář, jak jsme si mysleli, a že Al-Qaida si vydělávala zločinem.
Jejich finance pocházely z prodeje různého zboží, například aut, ledniček nebo čehokoliv, co mohli získat na dlouhém hlavním tahu ze Sýrie do Bagdádu. Jejich milice vydíraly místní obchodníky. Každá pence musela být započítána. Jejich nižší operační složky vydíraly všechny, od obsluhy čerpacích stanic po stavitele silnice. Mysleli si, že jsou právoplatnými správci a účtovali si 10% příjmů malých obchodníků. Studovali jsme jejich účetní knihy, které často zahrnovaly i malé položky, jako například denní administrativní náklady jednoho člena ve výši $13 nebo $33 za údržbu auta druhého člena. Detailnost zápisů byla ohromující. $33 to an Al-Qaeda member for maintenance of Nissan car. The level of detail that they went into was stunning. Struktura Al-Káidy je fascinující svým důrazem na administrativu a tím, že sama sebe vnímala jako organizaci, kde média a zdravotnictví měly stejný význam jako bojovníci. McPherson také zjistil, že každý činný člen byl placen v závislosti na rodinném stavu a počtu dětí. Přes polovinu jejich příjmů jde na platy. Když se podíváte sem, podíl válečných výdajů dosahuje jen 10%. Podle toho, co jsme zjistili, mají i hlavní složky Al-Káidy ze získané kořisti méně financí, než jsme si dříve mysleli. Ignatius říká, že nové materiály odhalily ještě něco jiného. Bin Laden chtěl znát vždycky pravdu, i když nehrála v jeho prospěch. Bin Laden zřejmě podporoval své podřízené, aby mu podávali pravdivé zprávy, včetně všech problémů. Než by skrýval důkazy, že Al-Káida selhává, zaměřoval se na ně. Dokázali ho rozzuřit. Zuřivý a odhodlaný vykonat vše, co zamýšlel. Bin Laden měl jasnou vizi Al-Káidy. Chtěl po ní velkolepé útoky. Nařídil dokonce úder na 2 význačné osoby. Podle nalezených informací víme, že plánoval atentát na prezidenta Obamu a pravděpodobně i na generála Petrea, velitele v Afghánistánu. Analytici našli 48 stran dlouhý dokument, kde Bin Laden vysvětluje, že Obama je hlavou nevěrců a jeho smrt vynese do čela jeho následníka. Ten na to ale není připraven, což vyvolá krizi v USA. Bin Laden svěřil tento úkol Ilyasi Kašmirovi, kterého pověřil přípravou buňky, která měla sestřelit Air Force One s prezidentem a generálem na palubě. Ale v abbottabadské izolaci nevěděl, jakou daň si útok Spojených států na Al-Káidu vyžádá. Nevšiml si, že zatímco žádal stále větší útoky, ubývalo mu mužů, kteří je mohli vykonat. Podle mě stál příliš mimo hlavní boje. Ale ani izolace nezabránila tomu, aby ho armáda objevila. Spravedlnost byla vykonána. Útok však poškodil diplomatické vztahy s Pákistánem. Rok 2011 byl velmi náročný. Pákistán tvrdil, že spolupracoval se Spojenými státy v boji s Al-Káidou 10 let a když pak přišla informace vedoucí k hlavní kořisti, neřekli jim Američani nic a udělali si to po svém. Pákistánská zpravodajská služba je jedna z nejefektivnějších na světě, především co se týče práce v jejich zemi. Buď tedy byla výjimečně bezradná, nebo Usámu pomáhala skrývat. Jeho skrývání nebylo jedinou propíranou otázkou. Objevily se i dohady o tom, jak byl chycen.
Zradila ho jedna z jeho žen? Tajemství Bin Ládinova doupěte. Zatímco se svět ptal, jak se mohl Bin Ládin skrývat přímo pod nosem pákistánských úřadů, Pákistán zahájil vlastní vyšetřování. Jeho smyslem je jednak prověřit Bin Ládinovu přítomnost v Pákistánu, za druhé pak to, jak se Američanům podařilo zorganizovat přepadovou akci na pákistánském území a vyhnout se přitom odhalení. Jednotky SEALs mají dokumenty, Pákistánci zase ženy, z nichž můžou odpovědi dostat. Rojí se dohady o skutečném smyslu vyšetřování. Během toho roku od útoku nic nenaznačovalo, že by se seriózně pátralo po Usámových komplicích. Máme ale doklad, že proběhlo pátrání po osobách, které pomohly CIA Usámu najít. Veterán pákistánské armády Shaukat Qadir není spokojen s oficiální verzí Bin Ládinova pobytu v Pákistánu. Pátrá tedy na vlastní pěst a zatím odhalil pár zajímavých teorií. Myslí, že Bin Ládinovi problémy, které měl po akci Tora Bora, ovlivnily jeho duševní zdraví. To znepokojilo další vůdce Al-Kaidy. Zawahiri měl na starosti každodenní agendu a otravovalo ho poslouchat rozkazy, které byly zřejmě nesmyslné. Podle něj to Bin Ládin sice nevěděl, ale Abbottabad byl místem jeho odpočinku. Má i další pozoruhodnou teorii. Bin Ládina udala jeho nejstarší žena Khairia, která se vrátila krátce před přepadením. Z ničeho nic se chtěla vrátit do Abbotabadu. Proč tak najednou? Qadir věří, že svědomím Al-Kaidy vyzradila Khairia jeho úkryt americké armádě. Myslím, že v roce 2010 se Al-Qaida rozhodla, že Bin Ládin musí na trvalejší odpočinek. Stal se pro ně přítěží. Nevím, co je na tom pravdy, ale určitě je ten příběh mnohem pikantnější. Bin Ládinovi ženy byly drženy v domácím vězení skoro rok. Rozsudek zněl deportace a pokuta $110. Nálezy z abbottabadského vyšetřování nebyly a možná ani nebudou zveřejněny. Bez předchozího varování byl Abbottabad 10 měsíců po přepadení srovnán se zemí. Stal se symbolem studu zostuzení pákistánské armády a zpravodajské služby. Hromada materiálu získaného z Bin Ládinova úkrytu zůstává dodnes v utajení. Objevily se dohady o tom, zda zprávy o přepadu a Bin Ládinově smrti neměly být utajovány. Kdyby nikdo nevěděl, že v amerických rukou jsou důležité informace, bylo by více času na jejich využití. Měli jsme to všechno ututlat a měli bychom víc času na získání dalších poznatků. Neochota vše odtajnit je pochopitelná. Hrozba ze strany Al-Kaidy trvá i bez jejího vůdce. Některá spiknutí Al-Kaidy mohou být v běhu i v tuto chvíli a zpravodajské činitele nejvíc znepokojuje to, co se jim z Abbotabadu nepovedlo získat a jaké může mít Al-Qaida další plány. Mezi chybějícími informacemi jsou detaily o 2 akcích uskutečněných během Bin Ládinova pobytu v Abbottabadu. Bombový útok v Londýně a nezdařený pokus o zničení letadla nad Atlantikem. O těchto 2 operacích jsme v získaných materiálech nic nenašli. Možná zatím nestál on, nebo byly přípravy na tyto útoky prováděny mimo jeho úkryt. Také mohly být tyto důkazy zničeny. Po Bin Ládinově smrti se vůdcem Al-Kaidy stal Zawahiri. Jednou jsem slyšel vysokého amerického důstojníka, který říkal, že kdyby Spojené státy mohly volit hlavu Al-Kaidy, to znamená toho nejméně schopného vůdce, zvolili by Zawahiriho. A teď ho mají.
Otázkou je, kde dnes probíhá boj s Al-Qaidou a kde je bezpečno. Nezapomínejme, že je to revolucionářská organizace. Aby mohla revoluce pokračovat, potřebujete podporu místního obyvatelstva, nesmí vyhasnout. Na severu Nigérie, v Somálsku a v Jemenu vidíme náznaky obnovy, které určitě přinesou problémy. Bin Laden věřil, že tyto oblasti, Africký roh a Arabský poloostrov, budou další frontou jeho války proti západu. Bin Laden považoval Jemen za, jak řekl, výchozí bod útoku na státy Perského zálivu. V jednom místě určitého spisu říká, ovládnutí zdejších zemí znamená ovládnutí celého světa. Demonstrace arabského jara na jaře 2011 ukázaly, že ideály demokracie se šíří i středním východem. Ale pro některé členy zpravodajské služby přinesly obavu, že tyto akce za větší svobodu ve skutečnosti pomohly Al-Qaidě. Al-Qaida prosperuje v chaosu. Aktivní konflikty na místech, jako je Libye, Sýrie či Jemen, jsou pro Al-Qaidu příležitost k nadechnutí. Arabské jaro, i když přineslo těmto oblastem pozitivní vývoj, dalo Al-Qaidě příležitost vytvořit něco, co vždycky chtěla. Základnu pro operace na Středním východě. I bez svého vůdce se Al-Qaida drží jeho vize spojeného muslimského království. Klíč k její porážce spatřují někteří v pochopení, že nejde o válku proti bandě ozbrojených trhanů, ale proti fanatickému plánu nastolit nový světový řád. Pořád děláme jednu chybu. Al-Qaida není teroristická skupina, to je málo. Oni jsou revolucionáři. Chtějí změnit svět a terorismus je nástroj, kterým chtějí ostatní inspirovat, aby se k ním přidali. Co lidem řekne útok na dvojčata? Ne to, že 3000 lidí zemřeli. Ukáže to, že jsou Američané zranitelní a že je to skupina lidí, která se jim dokáže rovnat. Al-Qaida přijde do Jemenu, do Saudské Arábie, do Pakistánu. Přidejte se k těm, co se dokážou držet hadí hlavy. V Bin Ladenových dokumentech byly hledány všechny možné taktické výhody. Objevují se návrhy, že jejich odtajnění by mohlo být dobrou strategií. Můžete se vsadit, že jakmile si americká vláda řekne, že tyhle informace už nemají strategickou hodnotu, zveřejní je. Ukáží světu, co se skutečně skrývá za oponou Al-Qaidy. Věci, které Al-Qaida nechce zveřejnit, věci, které nemají její rekruti vědět, věci, kterých se obává. Myslím, že na tohle dojde už brzy. Ať už budou zveřejněny či ne, Bin Ladenovy materiály zůstávají velkým zpravodajským úlovkem, možná největším vůbec. Naprosto to změnilo válku Spojených států s Al-Qaidou. Usáma byl zabit, shromáždily se desítky tisíc tajných dokumentů o Usámovi i jeho organizaci. Ve spojení s razantními leteckými útoky na jednotlivé aktivní velitele to rozhodně bude začátek konce Al-Qaidy. Bude Al-Qaida mít ještě někdy takové postavení, aby naplnila své hrozby? Když se podívám, v jakém je stavu, vidím, že to s nimi jde z kopce. Nevyhnutelně. Jen je musíme držet pod krkem ještě dalších 5, 10, 15 let. Smrtí Bin Ládena přišla Al-Qaida o duši a srdce. Nezmizela, pořád je to organizace, kterou musíme zničit, ale nevěřím, že byli a určitě už nejsou něčím, čeho bychom se měli bát.